Troušťáci jak sbírají, hele. No, pěkně. Čus, komár už koušel. No, proti komárům je ideální Cobra Insect Killer. No, zabiják komárů, všeho lítacího, všeho lezoucího. Komár už koušel. To hele jo, jdeme na to. No, normálně se stříkneš tady, jo, takže i na gumáky. Jo, a nepolezou po tobě klíšťata. Prostě jo. Takže takhle. Kobra. Smrádek. Takže zdravím všechny rybáře a rybářky u dalšího videa kanálu Jdeme na ryby. Dneska na řece budu zkoušet pikra, nebo dám šídra. Uvidím podle vody, kdo to táhne. Jo, ta voda dostáhne, takže bude se trošku jakoby zatížit více, nedá se chytat na lehko. Takže pojedu z plávek tady u břehu a dále se nahazovat nedá, tam je prout. Pojedu z plávek a pikr, nebo uvidí se, jak to půjde a jestli vůbec něco bude brát. Tloušťů je tady plno, takže budu se chtít vyvarovat záběru tloušťů. Takže tlouští ostoretky parmy jsou hájené. Šetrně, když se s nima zachází, tak se prostě pustí a je to. Není problém. Takže se uvidí, jestli něco bude brát nebo ne. No, nemám popruh na kameru, takže nevím, kde ji budu mít nebo co. Nebo dám stojan možná. Uvidím. Jdeme na to, jo? Tady testuju pelety. Jo, dneska tady testuju pelety. Vicenťák. Na půl centiáku, no. 10 na 5 mm, takové peletky. Jsou to peletky na výkrm kapra a ne, no, zase lesko, takže na sladko. Jsou dost těžké, aby se hodí i do toho proudu tady, takhle. Tak jako třeba vařená kukuřice, no. Zakrmím. Vlastně se budou rozpadat až na dně. To znamená, zapadnou mezi ty kameny a mezi ty oblásky, co tady je na tom dně. A budou se pomaličku rozplavovat, rozpadat. A budou lakat tu rybku. Ono bude se to hned jakoby odplavovat, nebude se dělat žádný krmný mrak, nic podobného. Takže taková překrmovačka. Budově na široko, střílet prakem se dají, takže na stoják budou perfektní. No, to znamená pelet, vagler, taky budou fungovat. Super. No, jsou přibližně skoro stejně velké, takže lítat to bude lítat dobře. No a super složení. Kukuřice, pšenice, nějakých těch produktů, jaké ty drobečky, tam cukrárenský práh, sladový extrakt, sladový květ, sojový olej, tam prakticky všecko a dochutit se to dá už, jestli třeba na něco rybného, smradlavého, ten základ, ty ingredience tam jsou, jo, nějakých 13-14% proteinu, jenom sacharidu, krmiš. 15 korun. Je to moc? Ale je to moc. 15 korun. Všude. Za kilo. 15 korun za kilo. A jdou rybky. A žerou. No, papají. Už jde. No, vem si. Sakra.
pěkně to papl. Voilà, tu plavu ček tebe. Jo. Šup pod vodu. No, prostě to vezme a šup. Ale pěkný záběr na plavačku. Karibka se tam povedla. Ale co jiný. Takovýhle cejn se povedl. Takže takovýhle cejnek. No, takže takový cejnek, taková 45. Šup do vody. Pěkně zlatý, čistý. Musím chvilku rozdychat, protože jsou takové zagorky, aby neležel bachorem, ale jo. Čipera. Tak je šup. A víš? A je pryč. A je všudu. Pěkný, pěkný záběr. Pěkná lidka divoká. Super krmení, budu to zkoušet. No, že to funguje to super, funguje to všude na řece, na stojáku. Takže přátelé, mějte se, ať vám berou a u dalšího videa zase někdy. Čus.